Ahoj lidi, tady je Kájinka 2003, no vlastně Kája, budu si říkat Karolína Kája, protože Kájinka 2003 je takový dětský. A dnes vás vítám v Minecraftu na Skywarsu a budeme dneska hrát Skywars. Doufám, že vás to baví, tak můžeme začít. Uvidí se, jak jsem dobrá. A je tady se mnou i můj brácha, pozdrav do videa. Čau lidi. Je to Dogi.cz. Ano. Můj kanál bude popisku videa. Jo, bude, samozřejmě. Proč by nebyl, že jo? No, a moje ségra vám dá do popisku videa taky tenhle server. Ano, dá. Strašně ráda. Já Minecraft ne. Já jsem Minecraft dřív moc nehrála, ale od té doby, co jsem vlastně viděla bráchu, jak to hraje, a začala hrát i na serverech, tak jsem se rozhodla, že to začnu hrát. A docela mě chytlo Minecraft. Netrefila. Já vím. Ne, ona mě střílí. To žádný nebyl. Nebo jo, ale já si brnění nechci brát. A proč? Au, do prdele. Pardon, omlouvám se za prostý slova, ale prostě mě to někdy ulítne. No, ne nikdy, ale prostě hodně často mluvím prostě. Ano, a jestli jste viděli i na mém kanále. Jo, jasně, že viděli. Ach jo, ty vole. Pardon, já se omlouvám, ale prostě já mluvím prostě. No. A jako já chci ještě omluvit, že jsem jmenuji Dogi.cz, já nechci kopírovat jakoby Hogiho, ale... No, to nechce nikdo. No jo, nechci kopírovat. To nechce nikdo. No a doufám, že vás nějak slyší, že se na mě budete dívat. Víte, můj brácha je trošku divný, ale to si vůbec nevšímejte. Protože je tady Kája. No, já jsem taky trochu divná. A to vůbec nevadí. Budu úplně vstřílet. Ne, všechny jsou pryč. Ne, jde ke mně, půjde ke mně. Jo. No. Jsi to střelila, ale. Kouká na mě. To je tak zoufalá hra. O přežití. Jo, a bude to rozdělený na 2 části toto video. Protože já mám Barnikam, nemám ještě... Já prostě nemám ty kvalitní, abych mohla natáčet dobře. Jako, abych mohla natáčet hodně dlouho. Takže tato část bude rozdělena na 2 videa. A tamhle to se mi vůbec nelíbí, ale vůbec. Když by skočil. No to si dělá někdo prdelku. Tak ty mám zase nastavenění. Já mám rybářský prut. Hák na opice. No hák na opice. Já tomu říkám rybářský prut, protože se to tak jmenuje. Rybářko je to král, hák na opice. A střílí, ne. Tak lidi, tak to se moc nepovedlo. Tak zkusíme ještě jedno kolo. A co se to děje? Jo, dobrý. Tak zkusíme ještě jedno kolo. Ale jestli si to tentokrát nepovede, tak já se podříznu. Ne, dělám se srandu. To bych neudělala přece. To by byl můj braška moc smutnej. Jo, a ještě, já teprve začínám, jo, a takže chtěla bych vám ještě něco o sobě říct, je mi 11, no, 11,5, já a brácha jsme dvojčata. Já jsem vlastně starší, haha. To nevadí. Možná se vám budeme zdát, že jsme jako takhle s těma řečma trochu trapní. Ne trochu, ale trošku víc, no ani. Ale prostě... My bychom nechtěli, aby jsme měli nějaký nepřátelé. Kam jdeš? Já musím.
Jasně, ať se počkám. Tak čau, bracha. Čau. Takže ano, můj bracha odešel. Takže to bychom měli, bracha odešel, konečně. A teď jsme tady jenom sami. Takže jako já si pro něj nic neberu, protože ani jako takhle meče, protože já vím, že dělám velkou chybu, jo, ale prostě mě to jako, já vím, že bych měla, ale prostě se mi nechce. A jsem na to hodně líná. Ne, já pořád tady padám. Pardon, já se omlouvám, ale... Struhující betka, to vidíte v popisku. Co vám? On mě viděl. To není dobré. Já se omlouvám, na chvíli jsem. No, tak. Jsem spadla. To nevadí. Já se omlouvám, ale já jsem na chvíli musela to a já jsem spadla. Přišla mi babička. No a já jsem spadla, takže to bylo v prdelce. A já už za chvíli asi budu končit, ale ještě si dáme ještě jedno kolo a potom to... Jo, čau. A potom to rozdělíme ještě... Spadla na klika v pokoji. Jo. A... Hele, bacha. Mám spoluhráče, jsme tým. Nejste. Může tě i zabít. No nepovídej si, Tak mě to zabilo. Teď, zabij ho. A jdeme po sobě. Hej, přestaň, říkám ti, přestaň. No, on mě zabil. Takže tohle asi ukončíme dneska a čau. A ještě kdybyste si chtěli zeptat, Jo, dobrý. Jo, dobrý. Takže, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte. A prosím vás, ať to má hodně lajků a odběrů. Ahoj. Čekejte tak a čau.